Ahoj, já jsem Kuba Gruber a tohle je Lajna s hráči, s kterými jsem hrál. Začnu golmanem Lukášem Bauerem, který má ohromný přehled ve hře z brankoviště a dokáže sbírat moc balónků kolem velkého brankoviště. Pravý obránce Jan Jelínek, jedna z největších osobností dle mého v obrané řadě, svým důrazem a rovněž přehledem ve hře je za mě jeden z nejlepších obránců, s kterýma jsem hrál. Levý obránce Patrik Suchánek. Razantní střelba, agresivní v osobních soubojích. Jako centra zvolím Martyho Richtera, s kterým jsem hrával v Tatranu a je to jedna z největších osobností na této pozici. Levé křídlo Jan Natov. Měl jsem možnost s ním hrát v podstatě od malička na klubech a je to rozený střelec. Pravé křídlo Marek Beneš. Velice aktivní v napadání a dokáže získat i nemožné balónky.